Čau, čau, čau! Zdraví vás Gabriel u našeho prvního let's playe. Tenhle let's play je výjimečný tím, že je tu takový seed, který mi poradil můj kámoš, který se mnou bude natáčet. Budeme teda natáčet multiplayer na jednom serveru a budu to natáčet já, Gabriel. Mě bohužel neuvidíte, jak mě teď vidíte, jakože budu tu chodit s kostičkou a rozbíjet. Této práce se stal můj kámoš, který se jmenuje Samuel, a ve hře v natáčení se bude jmenovat Boreček XXX. Já se v natáčení budu jmenovat normálně Gabriel, abyste mě když tak poznali. Tenhle první díl je spíše informační a tohle teďka jen tak dělám, abyste se nenudili, abych vám ukázal nový seed. S náma dvěma, kteří budeme hrát vlastně nejspíš skoro v každém dílu, tak s náma občas, tak na 90%, budou hrát ještě další dva lidi. Jeden, který se jmenuje Patrik v normálním životě a ve hře se bude jmenovat Kirtab96 a ještě jeden, který se jmenuje Sebastian v normálním životě a ve hře se bude jmenovat Splitboy. Takže teďka nějak, pardon, že jsem přestal mluvit, teďka mě se nějak to vypadlo. Tenhle seed já teď hraju poprvé, takže byl bych rád, kdybyste nám do komentářů napsali, já nevím, třeba co by chcete, abychom udělali, něco, jestli znáte nějaký vychytávky, nějaký módy, cokoliv. Já teď nejspíš budeme, možná teď já se Samem, nebo nevím, jestli mu mám říkat Samuel, nebo Boreček XXX. Budeme hrát tuhle mapu, abyste se nenudili, abychom vás nějak nalákali pak na ten multiplayer. A ten multiplayer to bude vlastně takovej hlavní chod. Tohle je jenom takový předkrm, je to. A by vás to bavilo. Doufám, že je to naše první video. Doufám, že nebudu mluvit moc světovaně, že na YouTube to bude mít nějaký sledovanosti, že bude nějaký komentáře, že komentáře nebudou ve smyslu jste trapní, nic neumíte. Je mi jasný, že prostě je spousta lepších let's playerů, já to vím, Minecrafta, kterýho já sleduju, potom spousta dalších, teď jsem je nějak zapomněl. Minecraft Box třeba taky. Je nám to jasný, ale nás to hlavně baví a když to bude bavit i vás, tak budeme hrozně nadšení. Tohle si vezmu později na mapu, to se může hodit. A já vám ukážu, jak já stavím domeček, nebo kámoš, on tu je vlastně teďka, to natáčíme společně. A když tak tenhle biom je vlastně tenhle biom. Tenhle seed je houbařský biom, kde je spousta houbových kráv, který jste si hrozně všimli, tam těch červených, co tu běhají. Mě zdrhají furt, já jsem zvyklý ještě na 1.8, kde mi nezdrhají ty zvíře. Železo! Tohle je 1.9 a já jsem zvyklý na 1.8. Je železo, tak to je super. A co to dělám? Jo, vlastně. Tak železo, to je super, tak to si hnedka vezmem. Teď nějak už jsem zapomněl, jak se to... Tak. Já myslím, že můžeme nějak prozkoumat tady tu část toho, co všichni asi neznáte. Takže můžeme pak jít tam a prozkoumat tam ty biomy. Vidíte tam ty houbičky tam vzadu, to je krutý. Předem se omlouváme za kvalitu videa a když... Jo, teďka nějak, protože hrozně se těšíme na to, že budeme natáčet a
vlastně všechno. Budeme mít potom Fraps, což je prostě super věc, prostě podle mě super, nejlepší na to natáčení, ale teďka zatím natáčíme něčím jiným, abychom vás nějak uvedli do toho, že budeme natáčet. Doufám, že jste to zatím ještě nevypli a že jste nás neodsoudili předem. Já vím, že pro vás to může být prostě drtivý, prostě psát nějakým nováčkům, nějaký komentář a všechno, ale nám se to prostě bude hrozně moc hodit a když byste napsali, že se vám to líbí a všechno možný, tak prostě hodně nás to ovlivní, když byste nám napsali, že se vám to líbí. Já teďka někdy přestanu mluvit, prostě protože nějak přemýšlím, takže no teďka, jak jsem řekl, že vlastně jsem tu s mým kámošem, s Samuelem a on když tak pak bude hrát taky, myslím, že nás poznáte podle změny hlasu, že tu už to další železo, že už to nejsem já, takže fakt budeme brát všechny názory, všechny, no nečekáme, že budou nějaký palce, spíš budeme rádi, když nebudou palce dolů, ale tak jako hlavně budeme hrozně rádi za ty komenty, já vím, že vás to se štve, že to furt opakuju dokola. No, nicméně teďka, doufám, že jsem teda zapl natáčení. Teď půjdeme prozkoumat tam tu houbičku. Tohle je nějaký divný. No. Krávy, všechno možný. Takže hlavním teď naším úkolem je, než se setmí, pochopitelně udělat si domeček a kdo ví, všechno možný. Tady vidíte houby, které vlastně z toho nevypadávají žádný bloky, jenom občas z toho někdy vypadne houba, jako teďka jste viděli. A tak tam to je super místo na domeček, nemyslíš samé? Nebo ne, já nevím. Nebo tudy, tudy, tak to je hustý, vidíte tam to, jak se to tam, to je hustý, super. Krávička pluje. No, když neuslyšíte, tak doufám, že máte nějaký výkony repráky, kterýma si to zhlasíte. Už je poledne, no, to je blbý, tak už bychom měli začít nějak se stavbou domu. A doufám, že vás to nějak uvedlo do úvodu, že nějak vás to baví. Jak už jsem řekl, tak já vlastně na tom multiplayeru nebudu ten hlavní, ten, co tam bude poskakovat takhle s rukou a se vším možným. Možná, že jsem to ještě neřekl, protože já jsem se tolikrát připravoval, tolikrát už jsem to vymazal, takže je to možné, že jsem to ještě neřekl, tak to říkám teď. Takže já nebudu ten hlavní, takhle, no, nebudu ten, koho uvidíte a bude to vlastně natáčet ten můj kámoš a já mu to za chvíli, teď nebo někdy za chvíli předám a on si tu postavíme si tu nějaký dům. Do komentů nám napište, jestli byste chtěli, abychom ještě pokračovali v tomhle singleplayeru, anebo jestli byste, nevím, radši chtěli ten multiplayer. My teď někdy v brzké době, ono to trvá hodně dlouho, než se to natočí, než udělám nějaký úpravy, než se do toho dá zvuk, než se do toho dá všechno, než se to dá na YouTube, to se tam zastahuje hrozně moc dlouho, takže v blízké době, to znamená tak do týdne asi, bychom mohli udělat další díl, takže říkám, uděláme tak jeden díl, možná ještě uděláme jeden, třeba když by to skončilo v napínavým, že prostě v 15 minuta by odbyla tím, že po nás půjde creeper, nebo tím, že dostavíme domeček a bude to hezký, tak bychom natáčeli dál. Uděláme tak první 2 díly, počkáme na lezvu, doufám, že se vám to bude líbit a už se stmívá, takže já teďka rychle zabiju ovečku, abych měl na raz, dva, tři, jak se to jmenuje, postel, ano, postel. A super. A teďka ještě
Já to asi předám, nevím kdy, počkat, to jsem nechtěl, takhle, předám to, teda, už se smívá, tak je to později, měl jsem mu to předat hned, tak, teďka za chvíli slyšíte nový hlas, nebudu to já, bude to můj kámoš, takže teď bude asi tak 10 sekund ticho, protože si musíte uvelebit, musí jít ke svému mikrofonu. Aha, tak mě na plánu. On bude točit až další díl. Takže teďka... Teď mě něco napadlo. Doufám, že jste se teda nějak uvedli, že vás to baví, že... No, nebaví, že aspoň víte, co budeme točit. A pro ty chytří, kteří umí brouzdat na internetu, tak už rozhodně znají o tomhle sídlu nebo si ho najdou. Pro ty loupější, ne. Pro ty méně ajťáky vám to třeba řekneme v dalším díle, jak jsme našli tenhle sít. A tyjo, teď mě něco napadlo. Ten dům bychom mohli udělat tady na té houbě, že jo? No tak. Jestli chcete zjistit, jak to dopadne s naší houbou, s tím doměm na houbě, tak si pusťte další díl. Čau.